Kameru. Ukažte se, kde mám kameru, tak vás tam budu kamerovat. Abych takhle to trošku měla. Oh god, yeah. Otoč se ještě kůzlátka. Výborně. Jo, já tam mám kameru. Dobrý. No, ještě nějaká. Ještě tam mám 3 vteřinky. Abych vám mohl dát svůj souhlas zahájení masopustního přívodu, musím od vás slyšet nahlas a detailně vyslovený slib. Opakujte, milé maškary, prosím po mně. Slibuji, že se nebudu pokoušet vniknout do cizích bytů. Ani domů, hradu, zámku, kostelů, škol.